Město Zlín se zapojuje do právě probíhajícího výzkumu dopady koronaviru na kulturní sektor, který zpracovává Institut divadelního umění společně s Vysokou školou ekonomickou ADAMU. A to pomocí dotazníků, jejichž analýza by měla objasnit průběh krize v oblasti kultury. My máme zájem o to, aby ti naši lidi, co se kulturou baví a co ji dělají ve volném čase, věděli, že v žádném případě nemíníme, jako v některých jiných městech, krátit nějak dotace na kulturu. Samozřejmě ta je složitější organizace, ale veškeré peníze zůstávají, a naopak bychom to rádi ještě víc podpořili. To znamená, co nepůjde teď, když je koronavirus, tak půjde třeba na podzim, doufejme, a rozhodně nemíníme krátit peníze. Výzva na podporu akcí byla zveřejněna už na konci roku 2019. Alokovaná částka byla více než 3 miliony korun. Projekty, které bohužel neproběhly v původním rozsahu, ale s prokazatelnými náklady, budou na základě žádosti individuálně posouzeny a následně dojde k vyplacení uznatelných nákladů. Ještě před vypuknutím aktuální situace se nám podařilo letos v roce 2020 kulturní fond navýšit o 900 tisíc. Aktuálně byla ukončena výzva na akce, které proběhnou v druhém pololetí. Bude se jednat nadále o případné vyhlášení výběrového řízení na podporu obnovu kulturních památek, to je taky víceméně pravidelná výzva. A pak se jedná, zda pravidla, současně nastavená pravidla kulturního fondu umožní v tomto roce přistoupit k výjimečně vyhlášené výzvě, a to je na podporu celoroční kulturní činnosti. Aktuálně probíhá příjem žádostí o přidělení dotace na projekty konané ve druhé polovině roku 2020. Kultura má totiž výraznou a neodmyslitelnou roli v našem životě. Proto chce statutární město Zlín tyto akce právě v době koronavirové podpořit.